Po druhé ve finále, bohužel, se stříbrnou medailí na krku se nám na lance Asus NSL3 objevil zástupce týmu Esuba Predy. Co k tomu říct, Tomáši, čím myslíš, že Harpner dneska to finále rozhodl? Tak mně přijde, že prostě od první hry nastoupil, jakože nic nepodceňoval suverénně a já už jsem se vezl v podstatě od té první hry, no. Tam, když ten jedna sekunda do stimu, jak mi zničil ten techlep, to mě potěšilo hodně. A jako potom ta druhá, tam jsem si myslel, že to mám dobrý, ale prostě potom vylezl Kolosus a ten to všechno otočil a ta třetí, to už bylo takový pokus, no. To už nehrál jsem to, co jsem chtěl hrát, vlastně, jak jsem hrál minule spíš ty rychlý command centra, tak dneska spíš jsem hrál ty two basy a vůbec mi to nevyšlo, takže asi budu muset změnit něco do příště. Ty se spotkal opět s Devilem, my jsme se o tom bavili právě před čtvrtfinále, dokázal jsem porazit opět 2-1, tak alespoň jeho skalp si neseš? Ale tak je už to trochu je mi ho líto, protože on vlastně, on dokáže porazit kohokoliv, vlastně i Harpnera, i Heda, i Rickyho a prostě se mnou vždycky prohraje, takže nemůže vlastně ukázat, co v něm je, no. Takže mi to takové, je to takové smutné, ale prostě já ho nemůžu nechat vyhrát, takže musí si to zasloužit.